Největší favorit tým Spirit nevyhraje Major. Ukážeme se, jak Donk nebyl schopný potahat tým k vítězství. Giveaway je na konci videa. První zápas je na mapě Mirage, kterou piknuli Spiriti. Tu prohráli s velkou převahou ze strany týmu Face. Když se podíváme, jak se Donkovi dařilo, tak vidíme, že úplně nedařilo. Ano, dal i pár dobrých playů, ale u žádných z nich jsem si neřekl, že by to bylo něco insane. Do teďka hrál Donk fakt dobře i podle HLTV ratingu. Když se koukneme na jeho rating z Miráže, tak zjistíme, že měl pouhých 1,11. Ve zkratce můžeme říct, že Donkovi se nedařilo jako obvykle. Než se vrhneme na další mapu, kde Dong dominoval, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sliver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Na Newku, kterou vybral tým Face, byl Dong nejlepším hráčem, ale hned za ním byl Broky s rozdílem 0,01 Asial TV ratingu. Zápas byl hodně vyrovnaný, ale nakonec vyhrál tým Spirit 19-16. Dong tady dal 30 killů, což obyčejně by byl hodně dobrý výsledek, ale nesmíme zapomenout, že tento zápas měl dvě prodloužení, takže bylo více času nazbírat kily. Zde hrál Dong znatelně lépe než na Miráži, i když pár šotů mysnul, což se někdy stane i těm nejlepším. Zároveň tam měl i pěkné plé, které měly i velký impact. Ale kdybych to měl zase zhrnout, tak bych od Donka čekal o trošku lepší výkon. Poslední mapou bylo Vertigo, které skončilo prohrou Spiritu. Tady Dong dával většinou jen single killy, ale samozřejmě měl i dobré kola, třeba jako tady toto, kde málem dal 4K. Ale přesně jak dal tyto 3 killy, tak jsem si představoval, že bude hrát. Tím nechci říct, že hrál Dong špatně, ale myslím si, že nejsem jediný, kdo od něj očekával trochu víc. Do stavu 11.4 Pro Face dal Dong velmi povedený play, který pomohl Spiritu se dostat zpátky na nohy a dostali se tak do stavu 12-12. Prodloužení Dong dokázal dát jediný multikill, který nestačil pro vyhrání kola. V dalších kolech buď dal jeden nebo žádný kill. Co se celkově dá říct o těchto zápasech je, že od Donka jsme očekávali víc. Je dobré zmínit, že tým Face byl velmi dobře připravený a sehraný a byl tak velmi těžký soupeř. Budu rád, když mi dáte vědět váš názor na to, jak Dong v těchto zápasech hrál dolů do komentářů. Zapojíte se tak i do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za sledování a zatím ahoj.